Interiér budovy stojící téměř proti oblastní galerii v Liberci dostává hrubé rysy výstavní plochy. Už 6. září by tu měly stát historické automobily, motorky a další technika. Termín otevření se kvapem blíží. Potřebujeme hrozně moc lidí. Samozřejmě potřebujeme pomocníky, ale i když bychom zůstali v tom složení, jak už jsme teďka, rozhodně otevřeme. Jsme pevně rozhodnutí, že musíme otevřít. Technické muzeum buduje parta nadšenců z vlastních peněz. Už nyní jim pomáhá několik dobrovolníků. Více než 50 hodin tu odpracoval například pan Petr Výboch. To já jsem vždycky byl a jsem pořád ještě trpělivý a když se do něčeho dám, tak vytrvám a dodělám to do konce, když tady asi není konec, nebude, doufám, že nebude konec nikdy. Proč vlastně svůj volný čas věnujete Technickému muzeu? Protože je to k něčemu dobrý a baví mě to. A tím pádem vlastně jsem rád, že tady jsem, takže hrozně to stojí za to, tady bejt. My sbíráme s kamarádem starý kola, jezdíme na nich. A když jsme se někde v médiích dozvěděli, že se chystá otevření muzea, no tak to už je pak přirozený a rádi pomůžeme, protože na nikom jiným než na dobrovolnících to nevisí. Tak těch 14 dní nebo měsíce vydrží a těšíme se na to, protože to je velká věc. V Technickém muzeu uvidíte 15 historických automobilů, 17 motocyklů, historická kola, ale i dvě tramvaje či staré motory. Exponáty se navíc budou nejméně jednou ročně obměňovat. Pokud se chcete jako dobrovolníci podílet na vzniku Technického muzea v Liberci, máte jedinečnou příležitost. Zapojit se můžete, ať už jste řemeselně zdatní či nikoliv. Každá pomocná ruka je dobrá. Každého 100% vezmeme, protože tady je od uklízení až po ty řemeslné práce, takže každý, kdo sem přijde, práci najde. Zaplaceno v pravém slova smyslu za svou práci, ale nikdo nedostane. Já vím, že ty peníze jsou krásná věc, že teď hned si za ně můžu něco koupit, ale já si myslím, že daleko krásnější je někde za 20 let se procházet po Liberci a říct si o Technický muzeum, tak to jsem budoval taky. Kromě dobrého pocitu, ale dobrovolníky přeci jen čeká ještě jedna odměna. Ti, kteří Technickému muzeu věnují více svého času, do něj pak po zbytek života budou moci chodit bez placení vstupného.